Aha, jasně, nic mě nespotne, ale dostanu to. Jasně, 140 mě vidí. Ty vole, jak Panzer S100, 0 deduce damage, 1000 damage, vole. Bože, co to je za kurvy zamrdané. Ježíš Maria. Jesus. Zase vole, konvice, 4500 damage a zase prohra. Banda spíče. Jipka, aha, tohle je jipka, pičo. Tohle je pičo po mně. Aha, on mi dal za jeden damage. Boží, boží, super, skvěle. Do čeho se po? Zase spíčené artiny! Kurva, svi... Že? Ne tady, vole, někde. Už jak jo. Pičo, nemě, nemohl vidět! Ale viděl. Vole, tady mám centimetr, vole, ještě nauhlovaný, vole. To si děláš v prdel ze mě. Určitě jako no. No, z toho místa mě absolutně nemohl sejmout. Haxor, pojebaný report spíčený. A jsme vin. Aha, jsme v prdeli. Hans, kolik jsi značil? Kolik ty v minulé bitvy, ty neschopný kokoty. Aha. Useless shit. Někde tady Beka 3-6 ještě. Ať víš. A Skorpion, vole. Hej, jde do piči, kurva! Kurvený Skorpion!